Hezký dobrý večer, vážení přátelé. Dovolte, abych vás přivítal opět na adventním koncertu. Vítám především naše hosty, Vážanský komorní divecký výbor pro radost. Komorní sbor základní budovské školy ve Strážnici, tady nevidíte. Samozřejmě náš domácí smíšený pěvecký sbor Osvětima. Program koncertu jednotlivé skladby máte na těchto lístcích. Program, který je v lavicích, takže si ho navzájem půjčte, protože není dostatek pro vás, pro všechny. A to je tak všechno, co bych vám chtěl uvést, jen bych popřál krásný zážitek. A předávám tady slovo nebo spíš zpěv sboru pro radost. Thank you.
Thank you.
Vážení přátelé, dovolte mi, abych především našim hostům z Vážan ze Strážnice i vám všem posluchačům poděkoval jménem otce Antona Kasana, našeho duchovního správce, i jménem nás všech osvětimanského smíšeného pěveckého sboru. Přejeme vám krásné prožití adventní doby a